Já za Šivrenka, dneska do Šivrenko z Minecraftu s Kabubem. A dobrý den, alo. Dneska tady máme jednu takovou krásnou Kabumovo oblíbenou mapu, která se jmenuje Half Heart Race. Tahle ta mapa byla u Kabuma strašně moc oblíbená, že jo, Kabume? Přesně tak, snažíme se neumřít, budeme se snažit neumřít, ano. Ano, ano, přesně tak, budeme se snažit neumřít tady na jednom takovém závodě, kde prostě budeme mít prostě jenom půl srdíčka. A no, jsem na to celkem jako osobně zvědavý, jak to dopadne, protože jak znáte Kabuma, prostě on totálně rageuje u všeho, že jo. Takže... No hala, prosím to jo, já no, rageuju u všeho. Ne? Já vážně? Rageuju jenom u něčeho, motá se ti šiška, jo? Ne, to tam nedávej. Ne. No nicméně, prostě budeme teda mít takovej závod, kde prostě se musíme dostat až na konec. A nesmíme přitom umřít a máme teda jenom půl srdíčka. No a jsem celkem na to zvědavý, jak to dopadne, že půjde tam bavit jako líbit a pokud chcete další pokračování z Half Heart Raceu s Kabum nebo s někým jiným, tak určitě hoďte like, když tady bylo 800 likeů, než to bude úžasný a jdeme na to, Kabum, jsi ready? Jo, start race. Tak jdeme na to, ok, už se nám to tady hezky zapíná. Tak jo, dobře, já jsem akorát zvědavý teda jako jestli já neumřu nebo umřu, protože sorry, jako já se znám, když jsou takovýhle tyhle ty dropy, takže prostě hned prostě chcípnu. Jo, znáš se, jo. Zvlášť tady s tímhletím půl srdíčkem, jako jo, sorry, to prostě... Jako mě bych to neříkal, že jo, prostě, že Kabum hned umře. Já si tady kreci Kabum, takže jako já to teďko mám dávat sám, nebo jako kam ti to hodilo? Jo, počkej, já jsem taky umřel. Jo, dobře. Počkej, oči to hodilo na začátku, jo. Jo, mě to hitlo, ale tohle, dole je checkpoint, pak. Vojta, jsou checkpointy? Mě to jo, mě to hitlo, ale neubralo mi to nic. No, mě taky to tady hitlo, lečko, před chviličkou, no. Já už budu no, skoro dole. Do hajzlu. To si děláš se vlastně zase nahoře. Kámo, proč jsme tam dávali ty půl srdíčko? My jsme si tam mohli dát difficulty nějaký třeba jako jiný, jo? Nejenom půl srdíčka. Ne. A prostě Kabum přišel a ne, no, půl srdíčka, no. Jednou se to jmenuje Half Heart Race, tak budeme hrát s půlkou srdíčka, ne? To je degeš. Jo, ale jak je na straně, no. Raplíka. Půl by to nedal damage, taky dobrý, Kabure, dobrý. Máme raplíka, jo. To... Co? To co bylo? Jak to? Počkej, a díky, já jsem... No, dobře. Počkej, už máš checkpoint nebo ne? Ne, ještě ne, ale už tady budu dole. Máme raplíka, já ti říkám, jo? Že nebudeš tady dole. A proč ale? Jednou rapem, ano, jsem tady dole. To si děláš legraci. Ne. Ono by mi to mělo dát checkpoint, jo, hele. Kabume! Ukaž, kde jsi ty. Počkej, se tady musím pojít, já se vrátím. Nedalo mi to damage. Ty jsi teprve támhle. Jak teprve támhle? Počkej, jak se mám dostat tady přes tohleto? No, to si poraď. Dobrý. Jak se přes to mám sakra dostávat, to je strašný. Hele, tudy. Tady. Ne, koukejte všichni, jak zase Vendely umře a já se tu pochču. Ne. Nic takovýho nebude, kamaráde. Já už tady teďko přeskakuju takticky. A jo. Kde seš ty vůbec? Já jsem tě neviděl no, ani. Už tady naplněná, už budu u třetího checkpointu za chvilku. No ne. Jo. To mi chcete říct, že v takovémhle závodě mě teda zabije, že mě předežene Kabum? No jo, no, to je prostě léta praxe, no. To je vlastně pravda, protože Kabum to tady toto už několikrát jako procházel, teda jako jo. Ale počkej, jsem na planinách, kámo, yes. Mám checkpoint, no, tak... paráda. No, výborně, já už to další. Běž do hajzlu. To není možný. Ale jako podle mě nejhorší tady toto, jak jste tam museli jako scházet dolů, no. To no to počkej, to nejhorší tak ještě přijde, počkej, ty budeš chodit v lávě. Cože? No. A teď se chcípnu. Jakže budeš jako... To napsal. Počkej, jak jako budeš chodit v lávě? To mi jako vysvětli. No. Bent up in flames, no vidíš to. A počkej, u čeho se zasekneš, pak tam bude voda a u ty se zasekneš podle mě úplně nejvíc, protože já jsem to tam... No, jo, teď mě hitla láva a neumřel jsem. Dobrý. To, on má cheatuje nějak. No, prosím tě, hele, jo, nech si tyhle ty... Co si mám nechat? Povídej, no, povídej, šup.
řeči pro nějakýho jinýho. Je pro nějakýho jinýho, jasný. Ale už jsem taky u nějakýho dalšího checkpointu, pane. No výborně, teď tam budeš u ty lávy, ano, no, no. No, mám tady lávu, no. No, tak to si enjoy it. To si teda jako užiju tady, no, už to vidím. A počkej, Zauku, půjdeš zase dolů. Počkej, tudy. To je v pohodě, ty, kolik tý lávy tady je, boha. No počkej, teď bude dropper, za chvilku ještě další budeš mít, no. Tam je dropper? No, další, no. Ale lávu jsem dal v klidu. Výborně, no. Na první pokus, kamaráde. Počkej, zase dropper, já, jako vážně mám zase jít tady dolů. A... No, a pak bude znova, a bude znova pak ještě. A kde je checkpoint? Já chci checkpoint. No není. Jakže není, jako já chci checkpoint. No. Počkej, až tě to zabije, tak bude sranda se poseru smíchy. Jako, sorry, tak já si ten checkpoint dám sám. Ne, nedáš! Kabume, já jsem tě dohnal, ahoj. Jo jo, ahoj. Ahoj Kabume. Jo, to přijde. Nechceš umřít? Neboj se. Jo, umřeš? Tak já se bát nebudu, umřeš, no. To přijde, jo, říkáš teda, jo? Já bych řekl, že jo, no, každou chvíli. Z nervů nebo z čeho? No, to taky. Dobré, tudy. Tady. Můžeš ještě tak do tebe fláknout, že by si spadnul? Ne, vůbec to neskoušej, jako, jo? Takže to funguje, jo? Takže dobrý. Hele, prosím tě. Nech to. A proč, jako? Proč do tebe nemůžu fláknout? To je pravidlo, který se nesmí porušit. Fláknout do Kabuma. To se nesmí. Jako od kdy? No to je napsaný v Minecraft pravidlech. To je v Minecraft pravidlech, jo? No. A potom kdy, kámo? Jsi to ještě nečet? Ne, ještě jsem to nečet. Ta ona! Kámo, yes! Takže je tady fakt vážně checkpoint. Ty jsi taky v desertu, no to není. Díky, já jsem přímo za tebou, kamaráde! Jo, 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 jo. Umřeš, jo, přes kaktus teďko, nebo ne? Ne. A proč ne? Počkej, pojď sem, Kabume, já do tebe fláknout. Kabume, ahoj, můžu do tebe fláknout? Nemůžeš. Je to hitlo a nic! Tyba, to je škoda. Ahoj, já jsem přímo za tebou, hej. Já se na tebe nebudu dívat. Proč se na mě nebudeš koukat? Protože se na tebe nechce dívat, protože mi něco uděláš. Ale prosím tě... Dobře. Ne. Ne. Lidi, já jsem dál než Kabum. A hele, checkpoint, Kabume. Jsme tady teďko museli ti chvilku střihnout, Kabum tam něco řešil, takže v klidu, v pohodě. A já si tady na ní čekat nebudu, já už jdu přes tu vodu. Do pr... Počkej, počkej. Ale ty jsi takovej zmrtý, mi to musíš také vracet, Čech, ne? Tak já jsem ti to vrátil na začátku. No počkej ty, Vogo, to si pojíme. Až budeš ten oceán, nebudeš vědět, jak přes ten oceán připlavat. No to si pojíme. No, já to vím. Já jsem Ano. Já jsem zrovna teďko chcípnul v tom oceánu, ale už vím asi, jak to přeplavat, protože já jsem teďko byl celou dobu pod vodou a já jsem prostě tam neměl žádný ten, no, tu kysíkovou. Ale, pane Kabume, vy mi tady umíráte. Kyslíkovou, co jste tam neměl kyslíkovou, no, kyslíkovou tu, no, džouru, no, víc co myslím. No, no, a co? No, takže jsem kvůli tomu umřel, no, ale jinak v pohodě, teďko zase v pohodě. Takže to jako musíš přeplát rychle, jako, nebo jak? No, ne, tak musím teďko tady v těch kyslíkových clonách, nebo jak to mám říct, těch džourách se musím teďko nějak pohybovat. No, ale dobrý, hele, je to v pohodě, jo, zase jdu dál. Jsi škrtel, já myslím, že to na to nepřijdeš. Jakže nepřijdu, co? Myslím, že nepřijdeš na ty kyslíkový clony. Já to vím, jeskyňky tady jsou. No jo, no, tak... Jsi mě chtěl vyzvat, no. Jo, pozor, tady má už někdo checkpoint. Počkej, vole, to si pojíme ještě všechno. Jo? Jo, teď jsem to dal jen tak, hele, ti řeknu. Hele, já jsem se taky za tebou ale vracel a podíval jsem se na tebe, tak na mě taky. Jo, tak na mě. Já se mám na tebe podívat, jak se mám na tebe podívat, že se jako vrátím, jako jo? Jo, taky máš na mě počkat, nebudu. Jo, já tebe mám počkat! Vendel je ošklivej. Ale... Aha. Dobře, takže já jako tě nemám rád, říkáš, jo? No, když tak se mi vysmíváš a to, a já nemůžu a... tak jo, no. Ty se mě nemůžeš vysmívat, nebo jak to myslíš?
Ne, já jsem to dělal taky a ty mi ubližuješ. A ty, no říkáš, ty jsi, já jsem to dělal taky, takže jsi mi taky vysmíval. No a co, ale já jsem byl prav! Já jsem pár čekal, a co já to řekne? Hele, ale kabume, dal jsem to. Už jsem na konci. Počkej. Ty má, fuj, teď jsem dostal hit a nic mi to neubralo. Jo? Na ty bublinky, no. Já jsem ty to, už jako na... Já už jsem na souši, no. No, to je hezký, no. Co mi k tomu povíš? Jdi do prdele. Je to tam, Forest? No, já domů, prostě to už nemá cenu tohleto, jako. Já tady na tebe počkám jako dobrý kamarád, podívám se na tebe, jak ti to jde, jak padáš dolů, a ty mi tady ještě jako sypeš svůj pod nohy. To není možný tohleto, vidíte to, lidi? Já jak ti sypu sůl pod nohy, povídej? No, sypeš mi sůl pod nohy prostě, já to vím. A tak sůl není špatná. No já, a co jako? A tak hele, dobrý, já jdu dál prostě, víš co? Jo, aby se no neřekl. Jako nejdeš, počkej na mě pěkně. Tak já počkám, až jakou další checkpointu, bereš? Ne, to nepočkáš. Jo, já už jsem šel dál, jako víš co. Tam už další checkpoint není. Je, podle mě ještě bude. Prosím tě, už umři, bo. A proč mám umřít furt? Bych si přál, aby si teď jako trošku spadnul a umřel si a hodil, jak je to za mě. A já mohl být vedení opět a mohl se ti vysmát. Jo. Jo, ano. To by si chtěl, jo. Jo, chtěl bych to, no. Přál bych si to... To se ale nestane, protože přímo přede mnou je Ender, ta Nether portál. No, tak to ne. Bum, pane. Ne, no počkej, ona tam je ještě tohle. Já vím, bo to tady ještě bude docela zajímavý teda, jako já si to pamatuju, když jsem to jednou snad točil před hodně dlouhou dobou. Snad myslím, já s kým jsem to točil, s Olim nebo se Simonem? No to bude katastrofa, říkám tohleto. Ale prostě jako těším se, no, jak to říct? Jako... Takhle, jsem rád, že jsem porazil v pod... porazil, ještě jsem ho neporazil, ale zatím to vypadá, že jsem asi evidentně porazil mistra. No, to ne, počkej. Počkej, kudy mám jít teďko do háje? Ten ty pavučeny strašně zdržel. Ano, to zase mi ještě jednou, prosím tě, ještě jednou nebo dvakrát, takhle umři a já se budu radovat úplně ze všeho nejvíc. Jako. Kámo, ale tady to moc nejde právě, jakoby, jak tam je to přes. No právě, hlavu. No, to mě to nejde, no. Jo, mě to nejde? Takže mám na tebe počkat, že ty mi ukážeš cestu? No já to vím, kudy jako jít. Kurdi! Ano, to se mi líbí. A já myslím, že taky bude líbit, když do tebe bouchnu. No to nejde. To nefunguje. Škoda. Hned bych to udělal. To by to neubral nic? Ne. Ale! Ano, a teď mám náskok, ano, dámy a pánové, mám náskok, ano. Běž do hajzlu, kabume. Ano, jo, teď se mi to začíná líbit, teď to teprve začíná, no, já to říkal. Já jsem na tebe taky počkal jako na dobrýho kamaráda, tak taky no, na mě počkej. To jsi mi jenom vrátil a já teď jako jsem to, jo. No, tak počkej na dobrýho kamaráda, tak, můžeš pokračovat. To jsi mi jenom vrátil. No, prosím tě, jdeme, zdržuješ. Jo, tady jenom dolů má mít, jasně. Už vím tím pádem, chápu. To jsi to nemohl říct dřív? Ne, nemohl, protože ty bys si to okopíroval, už bys si byl dáno fuč. No, já bych to okopíroval hned. Počkej, tudy, dobrý, já jdu dál. Ježíš, oheň, no to ne, kámo. Kámo, jestli tady teďko zhebnu na tom, že prostě tady uhořím. Jo, prosím. Tamhle už vidím ten konec. Give me the chance and you flame in hell. Kámo, toho ohně tady je. Prosím, uhoř, prosím. Schoř tady. A proč já? Proč neschoříš ty? Protože já jsem ve vedení. Nejseš. Neměl bych být, ale. Říkám, já si dám shift, protože to nejde. Dobrý. Musím se teďko pekelně soustředit, protože... Tamhle už je to přede mnou. To je konec, ne? Ne! Oh! Pojď jasně, já jsem tam viděl tam vzadu to bílý. Počkej, takže už je to konec, víš, před náma, nebo není? Jo, to už je konec, no. Ne! Kabume? Tohle to ne! Tak mám na tebe počkat.
Ne. Nemám? Ne. To počkej, já se ještě musím dostat nahoru, viď? To je katastrofa. Ano, tak já jdu. Kde pak to sem, Kabume? Co? Řekneš mi něco k tomu? Ne, neřeknu ti k tomu nic! To já jsem úplně nasranej! Bože můj, a dobrý, to půjde, to už teďko půjde, já už teďko vlastně musím vyskákat nahoru, že jo? Takže takhle, hezky. Fakt, co? To není možný tohleto, já se z toho můžu nové posrat, že jo? Pak, já ke tady normálně něco ukážu, na něco tě vyzvu, a ty mě v tom, do píči! Mě v tom ještě vykoupeš jak malou holku. Ale jsem nahoře, Kabume, mám to ukončit. No jo, no, tak to ukončí, no. Posluš si, mám no, to víš, jo. Jen se v tom vyží, no. Jdi, v tom prdele. Dobře, tak já tam jdu. Jdeme hezky skočit do toho. Já to nemám. Finish it, click here to race. Ano, teď jsem na začátku. Click to end race. Tak. Tady ti zapnu navzámo, většinu zapnu, tady ti dám kredity, všechno, no. Fakt je to. Bože lidi. Fakt tohleto není možný s tebou. A to prostě není možný? Já nevím, protože to není normální, to už je do nebe volající tohleto, chápeš to? To už je do nebe volající. A co je na tom do nebe volající, pověs mi to. Jak tam kouká na to? Co je na tom do nebe volající, no? No protože... Ty tady, já ti tady jako něco ukážu a ty mi to tady hned jako musíš vysvětlovat, jako jo. Takže vysvětlovat, no tak prostě jsem tě porazil, no. No to se mi ale nelíbí, protože ty musíš vyhrát vždycky ve všem. Já jsem tě vyškolil. Jo? Abych tě taky v něčem nevyškolil. Ne, to děkuji, nechci. Lidi, já myslím, že nejdeme krásně stačit, pokud chcete repete s Kabumem. Klíďo ho natočíme, ale no, myslím si, že bych se asi vyhrál. No co myslíš, Kabume? Ne, já bych vyhrál, odveta, 1000 lajků bude odveta. A máte to tady, jo, takže dejte to a bude odveta. Takže jo, uvidíme se někdy příště a zatím si mějte lidi. Zatím, čus. Ahoj.